a pánové, vítám vás na dnešním vzorovském semináři. Naším dnešním hostem je tady Petr Adamík, který k nám přijel z Univerzity Palackého v Olomouci. Tam teda studoval, dnes tam pracuje na katedře zoologie na Přírodovědecké fakultě. Zároveň působil například vlastní vědem muzeu v Olomouci a nevím, kde všude ještě. Pamatuju si třeba jeho působení jako hlavního editora časopisu Silvia, takového prostě nejlepšího ornitologického českého časopisu. A on se dlouhodobě zabývá ekologií ptáků, včetně těch budkách, a jak začal prostě studovat ptáky v budkách, tak zjistil, že postupně čím dál tím víc vlastně studuje plky a proto prostě bude povídat o obojím boji. Takže máš slovo. Děkuji moc, Honzo, za pozvání a já vás srdečně vítám tu. Dúfam, že mi odpustíte takú mystifikáciu dve. Prvá je ta, že to bude po slovensky, tak snad s tým nebude problém. Vôbec. Takový ten má. Hej. Dobre, a keby niekto nerozumie, tak zdvihnite ruku a ja to dám paralelne do češtiny, není s tým problém. No a ta druhá mystifikácia, si poviete 50 rokov štúdia a vidíte mňa, ešte na 50-ku nevyzerám, dúfam aspoň, tak ja to nejakým spôsobom vysvetlím. V podstate, kde sa venujem tomu štúdiu tých vtákov dlhodobo, je, ja som sa tak ktorá prácičku vám pekne ukázať, ako kde máte Brno a kde sa tam na severe, v tých severných hvozdoch sudeckých, nachádzajú naše študijné lokality, to je vlastne v Nízkom Jeseníku, pod Rýmařovem, kde sú takové, kde je takové ako pekné udoličko rieky Oslavy, a Huntavy druhé, kde sa vytvárajú takové malé žleby a práve v tých zářezoch sú takové strmé svahy s peknými listnatými lesmi. Je to i EVL-ko práve kvôli tým bučinám a tam sa vlastne nachádzajú tie lokality, kde máme vtáčie budky. Je to veľmi pekná lokalita s dobrými populáciami lejskov aj plkov, jak vám za chvíľku ukážem. Tá lokalita, pracovne hovorím Sovinecko, pretože poblíž sa nachádza známy takový hrad Sovinec, Eulenburg sú nemecky pôvodne. A teda je vlastne takový pohľad na jednu z tých študijných plošiek, kde máme v tých lesných porastoch budky. Tady máme ako letecký pohľad vlastne v jednotlivých lesných porastoch, tých žleboch, tých udoličkách toho veľkého údolia smerom k Rýmařovu, kde sa nachádzajú tie naše budky, v ktorých vlastne potom v hniezdnej sezóne následne sledujeme tie vtáky. To, že sa venujeme tým vtákom, vlastne takových nadšencov nás je, dalo by sa povedať, po svete viacero. Pred pár rokmi dohromady Holandene vytvorili takú iniciatívu SPA Birds, kde v podstate je online databáza, kde tie dáta naše preklapame do jedného spoločného úložište cez jedný spoločné pipelines a tie dáta sú nejakým spôsobom kuratované, aby boli k dispozícii pre badateľské účely, pretože ľudí, ktorí sledujú hnieznú biológiu, je veľa a keď chcete dostať prístup k nejakým datám, tak je dobré mať nejaký ako jednotnú databázu. Tak to je vlastne tá naša populácia, je súčasťou práve tieto, každý puntík je nejaká populácia. Čo tu nevidíte je vlastne to, že tento rok to bola 50. sezóna a v podstate, pokiaľ sa nepletiem, je asi len 4 alebo 5 iných lokalít na svete, ktoré sa dlhšie venujú hniezdnej biológii vtákov v budkách, treba s ako Sikorom a Lejskom. To je vlastne Bithamský les, Oxfordská univerzita, niečo majú Finovia, a potom tradične Holandiania. Takže z tohto pohľadu je to ako unikátna lokalita. A jak to vlastne celé k tomu prišlo, tak v podstate kľúčovou osobou pre mňa, stále môjim dobrým priateľom dlhodobo je tady tento lesník Mirek Král. Je to úžasný človek v tom, že kedysi v roku 73 sa stal revírnikom v tej oblasti a rozhodol sa študovať lejsky v budkách. V tej dobe sa vôbec v 70. rokoch nič nevedelo, hlboký komunizmus, literatúra bola nedostupná, takže vôbec vedieť niečo takového, jak nejakým spôsobom študovať tie vtáky, bol obrovský problém. Takže on bol takový ako pilotný pionier v tejto oblasti. A tu vlastne vidieť na tomto obrázku postupne, jak sme každý rok mali, koľko bolo študijných, vlastne na tých študijných lokalitách budiek. Takže vlastne tady je to obdobie tých prvých rokov do roku 2005, kedy ten Mirek mal do tých 180-190 budiek a potom som prišiel v roku 2005 ja, takže to vysvetlenie, prečo nevyzerám tak staro.
A od té doby vlastně, keď jsem tam přišel já, tak jsem tam snažil se řešit nějaké hlubší problémy alebo mať větší datový vzorku, keď chcete něco zaujímavého řešit. Takže jsme to zvýšili až k nějakým 500 budkách a tak je to poměrně 500 budkám a tak je to stabilizované. Používáme klasické síkorníky. A teraz si poviete, k čemu je dobré vůbec studovat tie vtáky v těch budkách. Ta pointa je ta, že v podstatě, keď chcete čokoľvek z hniezdnej biológie študovať, potrebujete mať veľké reprezentatívne vzorky. Čokoľvek, čo riešite, akékoľvek problémy. A výhoda u tých dutinových vtákov je to, že keď máte tú budku, je to vlastne náhrada za prirodzenú dutinu v strome. Takže vám sa to značne ujednoduší tá práca v tom zmysle, že prídete k tej budke a pokiaľ je obsadená, tak už môžete vlastne počas tej hnieznej doby zaznamenávať ten hniezdny cyklus toho vtáka. Keby ste mali postupovať ako niektorí moji kolegovia, ktorí vyhľadávajú prirodzené hniezda, je to extrémne pracné, náročné, je to proste labor intenzív a dostávate sa úplne do inej dimenzie. Takže toto je taková obrovská výhoda, preto v podstate celá rada, keby ste sa pozreli, na akých vtáčích druhoch je urobeno najviac štúdií, keby ste si to treba zbehli cez Web of Science, tak zistíte, že jednoznačne vie vodiť tomu sikora, koňadra a lejsci. Jo, hlavně černohlavy, kteří jsou v západné Evropě intenzivně študovaní. A to je důsledek ničeho jiného, len té jako jednoduché dostupnosti. V podstatě těžko nazbíráte někde data na hnězdnou biologii sluk, alebo já nevím, slavíkou, modráčkou, to byste se úplně jako zničili. Takže vlastně toto je ten důvod, proč vlastně do těch budek lezíme. No já vám tak jako urobím lehký úvod do té hnězdné biologie. Mluvám se, pokud pro některých z vás jsou to triviální věci, ale v podstatě pro nás je důležité zaznamenat jednotlivé aspekty u každého hnězdenia, u každého rodičovského páru. Hovoríme v nějaké jako fenofáze, alebo v podstatě jsou to fáze životného cyklu. A pro nás je důležité vlastně, kdy ty vtáci žijou na začátku jary, někdy v tom apríli, dubnu prebieha stavba hniezda, třeba sikory nosí různý materiál, listy většinou rastlinný materiál. A v podstatě nastává kladení vajec. Pro nás je důležité vědět vlastně dátum zahájení snůžky u každého hnězdného páru. To je vlastně první parametr, který sledujeme. Potom se díváme na velikost znášky, takže musíte to nějakým způsobem sledovat, než začnou ty samice inkubovat. Klasicky u pěvců je to běžné v podstatě, že u předposledného až posledného vajíčka vlastně až tedy začíná samička inkubovat. Dobře víte, že třeba u dravců nebo sov ty samice zahrievajú vajíčka od začiatku, takže keď sa vám vyliahnú mláďata, preto vidíte u sov takú veľkú asymetriu na hniezde, naopak u pievcu vidíte mláďata všetky podobne veľké, až na to posledné, častokrát, ktoré to nerozchodí, býva takové drobne menšie. Takže vlastne my máme tu veľkosť snúšky a potom potrebujeme vedieť vlastne, kedy sa nám liahnú tie mláďata, takže dátum liahnutia, to je pre nás dôležité, pretože od toho sú závislé iné práce, ako chytanie tých rodičov pri krmení mláďat. Potom tie mláďata potrebujeme okružkovať, zmerať, takže to sa robí takisto v nejakom veku. Vy u tých dutinových vtákov, dutinových druhov máte pomerne dlhšie obdobie, kedy môžete pracovať s tými vtákmi, na rozdiel od nejakých peníc, ktoré vám treba alebo kosy, ktorí sú vám schopní drozdovití o mnoho rýchlejšie vyskočiť z hniezda, keď sa približíte. Takže my zhruba na ten 10. až 12. deň kružkujeme tie mláďatá, nejaký deň predtým chytáme tých rodičov. Takže vlastne identita každého jedinca, sa snažíme niečo o nich vedieť. A potom vlastne máme data o tom vyvádení, vlastne kolik mláďat bolo vyvedených úspešne. Takže máme nejakú hnieznú úspešnosť dokumentovanú u každého hniezdenia. Takže, jak som hovoril, pre nás je dôležité vedieť to datum zahniezdenia, veľkosť znášky, počet mláďat, úspešnosť hniezdenia. Klasicky v teréne, jak kdo z nás, někdo pracujeme v podstatě klasicky papírovo, analogovo, ještě někdo je moderný do mobilu, si to cez vzdělané úložiště, kde ukladáme data a v podstatě každé hniezdo má v podstatě nějaké podrobné údaje o sebe, které vlastně následně zanášáme do databáze a potom víme vlastně v jakou část, kedy třeba ku kterému hniezdu, že třeba priebežne sa vyhodnocuje na konci května, že už je čas ísť kružkovať mláďata do toho a toho hniezda, tam sa musia odchytiť rodičia, zobrať biometrika a podobne. Takže vlastne je to pomerne takové, ako má to svoj kalendár, má to svoju pravidelnosť a nesmiete v podstate si dovoliť ako vynechať nejaký deň v teréne. Takže v podstate na prelome kvietna a června
je to najhorší čas pre terénneho biologa, tak ktorý sa venuje tým vtákom a v podstate je to od rana do večera obrovské množstvo práce, kedy človek padá dole nosom. No a potom v podstate tým, že značíme tie mláďata, tým, že im dávame ornitologické krúžky, tak máme vlastne identitu tých rodičov a identitu mláďat. Tým vlastne získavame data, kedy máme vlastne nejaké histórie, podobne klasicky nejaká ako matica odchytových histórií medzi rokmi, takže sme schopní treba spočítať nejaké veci ohľadne prežívania, demografické parametre a podobne. No a samozrejme sledujeme aj biometriku, treba z tých lejskov, tie ornamenty sú veľmi dôležité znaky v celej rady. Vlastne v minulých výskumoch sa ukázalo, jak sú to dôležité pohlavné znaky. Takže kvôli tomu v podstate pravidelne dlhé roky monitorujeme veľkosti tých jednotlivých ornamentov. Tady je vlastne taková základný vercajk ornitologa terénneho, ktorý sa za tých 50 rokov moc nezmenil. V podstate stále potrebujete elementárne veci ako pytlík na lúčkanie toho vtáka, pastičku na chytenie, v podstate cez letový otvor, kedy preletia pri krmení mláďat. Potrebujete v podstate pravítko za záražku na meranie treba krídla a ornamento a šubleru, samozrejme na meranie beháku a podobných ďalších vecí, no a samozrejme krúžky. Takže v podstate toto je takový ako pomerne robustný vercajk, by sa dalo povedať. No a čo nám tam vôbec v tých budkách hniezdi? Takže tu je takový ako prehľad za tie roky, jak to vypadá. Takže na tej zvislej osi máme ako v percentách obsadenosť budiek. A vidíte, tady sú latinské skratky druhov. Takže Ficedlo albicolis, lejsek bielokrky je najčetnejší v tých budkách. Potom tam máme sikoru koniadru, modřínku, brlíka, babku, lejska černohlavého. Tady máme uhelníčka, lejska černohlavého. A tam sú hybridy lejska černohlavého. O tých hybridoch by sa dalo hovoriť strašne veľa, hlavne v 90. rokoch to bola veľmi slávna študijná lokalita, kedy norskí kolegovia tady robili na týchto lokalitách práve s Mirkem Králem pomerne intenzívny výskum tej hybridizácie. Pre mňa sú ale stežení v podstate tie dva najčetnejšie druhy, jak tá koniadra, tak i ten lejsek bielokrky, na ktorých sa robí celá rada výskumov. Ja bych vám rád ukázal dneska nejaký ako výčet z toho, nejaké, čo vidíme za tie roky, jak sa zmenilo časovanie hniezdenia, prípadne obsadenosť tých budiek, ktoré by mohlo byť nejaký kvazi údaj o denzite a potom nejaké výberové štúdie z toho, čo sme zaujímavého zistili. Tých vecí, ktoré na tých študijných lokalitách sme riešili, je strašne veľa, takže je to fakt len takový nejaký ako krátky výcus. Ja som si povedal, že v tej prezentácii nebude žiadna štatistika, aby to bolo v podstate takové jasné, zrozumiteľné, takže kto bude mať záujem nejaké hlbšie veci, není problém sa pozrieť do mojich článkov alebo s kolegami, ktoré máme. Keď sa pozrieme na tú fenológiu, som hovoril na túto grafie, je to v podstate až od roku 1980, pretože tady máme vlastne na zvisle ose vynesený poradový deň roku, začiatok, vlastne priemerné datum prvého vajíčka v tej populácii. Vidíme, že to fluktuje od nejakého 4. kvietna až po 18. kvietna. Je tam nejaký ako dvojtýždňový interval, ale vesmes tí vtáci od tých 80. rokov v podstate nenápadne sa posúvali dosť do časnejších datumov. Až vidíte, v podstate tie posledné roky sa to nejak ako trošku otočilo. Tam je datum z roku 21, posledný údaj, ktorý som tam vyniesol, to si vybavuje. Ten minuloročný kvieten bol extrémne chladný, jeden z najchladnejších za posledných, ja si teraz nevybavím koľko rokov, takže krásne vidieť, jak tí vtáci na to reagujú. Čo ja tu nebudem ukazovať nejaké štúdie s tým, aký je vzťah medzi lokálnou klímou alebo počasím a tým časovaním hniezdenia. To je ako veľmi dobre zdokumentovaný vzťah. V podstate, keď je chladno, v dobe priletu tých vtákov je opoždený rozvoj píďalek potravy, tak tí vtáci čakajú a zahniezdia o mnoho pozdĺž. Funguje to pomerne jednoducho. Tady pre zaujímavosť, v podstate sedím v kancelárii s kolegom Milošem Kristem, ktorý má 30 km južne odo mňa studené lokality u Prostejova. Takže toto sú ako vynesené pre zaujímavosť údaje z jeho lokalít. Môžete vidieť, že vlastne to časovanie hniezdenia je pomerne synchronizované vo väčšine rokov medzi tými dvoma populáciami. Keby sme sa pozreli na sikorku koniadru,
tam je jako v podstatě vidět, že to hnězdění může být velmi extrémně už vlastně od spolky dubna, 13. dubna je nejzazší termín, až po velmi pozdný rok, kdy 12. května, takže měsíc v průměru, jo. Mezi, v rámci dané sezóny ty rozdíly mohou být o mnoho větší. A samozřejmě bavíme se o prvních hnězděních, protože koňadry, obzvlášť v zmíšaných lesoch, zhruba tretina jich mává druhé znášky. Zase pre zaujímavosť ukážka z toho kosíře, z té lokality, ty data jsou poměrně zase zosynchronizované s kolegom. Kdybychom se pozreli v podstatě, jak to vyzerá s tou obsadeností vlastně na těch lokalitách jednotlivých rokov, tak tu máme vlastně ty data za těch 50 rokov vynesené a můžete vidět, že jsou to skutečně jako z roka na rok je to velmi extrémné, ale celkovo se zdá, že nějakých posledních 20 rokov je tam trend v té nárastě té obsadenosti, toho sikorou koňadrou a hlavně u toho kolegu Miloše Krista u toho Prostějova ty lokality, tak tam ta obsaděnost tý koňadě jde skutečně poměrně vysoko v posledních rokoch. Můžeme špekulovat, jestli je to mírnějšími zimami, mlčím. U toho lejska bělokrkého, který je v podstatě najběžnější druh tam pro nás jako studijně, tak zase vidět, že ta početnost je relativně stabilná. Proč to ukazujeme? Kvůli tomu, že potom máme ještě budeme něco hovorit o plchoch. A v podstatě v některých rokoch ta míra predace na té populaci je extrémně vysoká a člověk má přirozeně obavu, jestli vůbec ta populace je schopná se samodotovat, alebo ne. Co je zajímavé vlastně meziročně, keby jsme se pozreli, jaký je vzťah mezi početností v obsadený budík mezi koňadrou a lejskami na té naší lokalitě na Sovinesku, tak v podstatě tam není vidět žádný vzťah, takže nedá se povedať, zatím není tam vidět nějaká indikace toho, že by ta koňadra nějakým způsobem benefitovala nebo vytlačila toho lejska. Samostatná kapitola o sebe je lejsek černohlavý, v podstatě druh, který je tu na střední albo na jižní Moravě jako velmi vzácný vták, nejbližší vlastně, pokud se nepletím, hnězdí v takových až v jeseníkách, v těch vyšších polohách, v podhůří hor a v podstatě byl to druh, který se nějakým způsobem vyskytoval v dobrých počtoch v 80. a 90. rokoch a od roku, prostě od těch 2000. rokov ta početnost jde extrémně dole. V podstatě jsou roky, kdy nám tam vůbec nehnězdí. Tu můžete vlastně vidět zvlášť, ta prerušovaná čiara je počty obsadených vlastně budík, které obhajovali samci, které lejskou černohlavých, které nezaskali samice a tady máme vlastně plná čiara, jsou samičky, které zahnězdili. Tam se nám běžně děje u tohoto druhu to, že jak je vlastně dosáhne velmi nízké hustoty ten druh, tak v podstatě nemusí zohnat na dané lokalitě nebo na dané plošce samicu, takže ty samci běžně dlouho zpívají až do půlky června, protože se jim nedarí zohnat samicu. A právě to se častokrát děje, že tyto samci potom získají samicu lejska bělokrkého a jsou to zmíšané páry v hnězdění. Je velmi zajímavé, když vznikají tyto zmíšané páry, tak kolegové právě z Norska ukázali velmi pěkně, že ta samička v podstatě, když je ta samica z bělokrka s tím černohlavým samcem, tak běžně vyhledává mimo párové kopulace s bělokrkými samcami, takže vlastně všechny mláďata v té snužce jsou prakticky jako keby kukači, by se dalo povedat. No a samostatnou kapitolou, kterou jsme začali před nějakými 11 rokmi, bylo to, že v podstatě, že my ty vtáky kruškujeme, za ty roky jsme nakruškovali tisíce a tisíce vtáků, s mláďatami jsme hodně cez 10 tisíce a nemáte žádné třeba zpětné hlášení z Afriky, že kde se ten vták pohybuje. Před nedávnom došlo vlastně k prudkému rozvoju technologie a jsou dostupné tady tyto zariadenia, kterým se hovorí geolokátory. Pokud jste o tom někdy nepočuli, v podstatě jsou to pasivné zariadenia, které zaznamenávají intenzitu světla na tom vtákovi. Takže my jsme v roku 2011 začali prvýkrát nasadzovat na ty lejsky, jak bělokrké, tak i černohlavé, tyto geolokátory.
A v podstatě je to zariadenie, ktoré tým, že umožní zaznamenať intenzitu svetla, tak my sme schopní zistiť polohu toho vtáka. Vlastne z doby, je to technológia, veľmi v krátkosti technika, v dobe ešte než bol vynájdený kompas, tak námorníci sa orientovali, v podstate polohu zisťovali podľa východu a západu slnka. Na severnej a južnej pologuli v daný deň je vždy špecifický východ a západ slnka. Dobre viete, že v Brne proste slunce dneska vyjde o pár minút dřív než v Prahe. A takýmto spôsobom ste schopní, pokiaľ sa nepohybujeme v dobe jarnej a podzimnej rovnodennosti, tak ste, čo je zhruba dvojtýždňové obdobie, kedy je to problematické, tak sme schopní zistiť polohu, kde sa ten vták nachádza. Takže predstavte si to tak, že na tých zádach je nejaký prístroj, ktorý zaznamená intenzitu svetla. My ho musíme za rok toho vtáka stiahnuť, podívať sa na tie profily toho východu a západu slnka a v podstate z toho spočítať tie polohy. Takže v podstate tie dáta potom máme nejakým takýmto spôsobom, kedy máme vlastne zvlášť v priebehu roku vynesené východy a západy slnce a slnka. A keď ten vták sa nejakým spôsobom presúva, treba predstavte si z východu a na západ, tak on nejakým spôsobom zrazu tam zo dňa na deň vidíte nejaký skok treba v časovaní východu, alebo v časovaní západu, alebo v délce dňa. A to je pre nás ako stežený údaj o tom, že vieme, že ten vták sa nejakým spôsobom pohybuje a vďaka tomu sme schopní rekonštruovať pohyb toho vtáka na zimu vyšska do Afriky a naspäť. Takže potom vidíme vlastne nejaké obdobie, tady máme vynesené priebeh roku, od července do kvietna a v podstate vždy, keď ten vták sa zostával na nejakom mieste, tak tomu hovoríme, že to je ako stacionárne obdobie a kedy sa niekde presunul, tak sú to takovéto náhle zmeny. Čo sme vlastne vďaka tým geolokátorom zistili, je to, že do tej doby, než sme na tom pracovali, tak zo subsahárskej Afriky bolo iba 5 spätných hlášení, hlavne zo Švédska, tých hlejskov bielokrkých. Vlastne tady vidíte, tie kvíčky červené nám ukazujú v podstate tie odhady tých polov. Jo. Je to tzv. Medzikvartilové rozpätie. Všimnite si, že vlastne v tej latitude toto rozpätie je o mnoho väčšie než v longitude. To je v podstate inherentná záležitosť tej techniky. Nechcem zachádzať do detailov, ale kto by mal záujem kulárov, proste môžem o tom povedať viacej. Proste strašne záleží tá presnosť odhadu, jak sa ten vták chová, jestli je v nejakom hustom pralesnom poraste, alebo naopak je na nejakej savanovom prostredí. Keď je v nejakom svetlom prostredí, tak ten odhad je veľmi presný, naopak keď je niekde schovaný, tak je to problematické. Takže my sme zistili vlastne z tých našich moravských hniezdisk, že tady nám zimujú, hlavne v oblasti toho Konga, Zambie, a tady to bolo doteraz, do nedávnej doby, oficiálna mapka BirdLife International so zimnou distribúciou toho hlediska bielokrkého. Takže tým sme vlastne sa hodne posunuli ďalej. U toho leska černohlavého, hlavne kolega Standa Bureš urobil takú vec, že kromne tej jesenickej alebo nízkojesenickej populácie dal ešte geolokátory nasadzoval i v Čechách, tam, kde tá populácia je stabilná tých leskov. Naopak u nás v podstate v tých Sudetách prakticky tí lesci lokálne dochádza k extinkcii tých černohlavých. No a vlastne tady sú tie zimoviská, jo? Takže vidieť, že je to tá vlastne tá západná Afrika hlavne a my vlastne nevidíme nejaký rozdiel v tých zimoviskách, data, ktoré tu neukazujeme v podobe ťahu, že by sa nejak tí vtáci medzi tou českou a moravskou populáciou sa vôbec nevyšia v nejakých takých záležitostiach. Takže pravdepodobne sa niečo jemného deje u nás na hniezdiskách, že tí vtáci takýmto spôsobom idú dole, klesajú. Teraz sa vlastne vrátim zase k tým lejskom bielokrkým. Tady máme v podstate znázornený takový ten ročný cyklus a rýchlosti ťahu, migračnú rýchlosť, travel speed tých vtákov, ktoré sme sledovali z tej našej slovinskej populácie. A na tomto hodne pracoval môj bývalý doktorant Martin Viedis, ktorý si vlastne v tých datách všimol veľmi krásnu vec, keď sa s nimi hral. Tí vtáci potom ako prekonajú Saharu na podzimnom ťahu, ale naopak aj na jarnom ťahu, tak v podstate zrýchľujú ten ťah. Predstavte si to, že na začiatku, keď idete treba do Afriky, tak idete pomaly, tak neponáhľate sa, potom prekonáte Saharu, o tom vám niečo poviem za chvíľku, a zrazu zrýchlite ten ťah. Takže keď sa pozriete na podzim, tí vtáci mali priebernú rýchlosť nejakých 65 km za deň urazili iba. Potom bolo bleskové prekonanie Sahary, nejakých 800 km za deň. No a potom tá rýchlosť bola na tie zimoviská africké nejakých 150 km za deň.
Na jar, keď sa vraciali v podstate v tom únoru, březnu, sa zdvíhali naspäť, tak tá rýchlosť tady bola okolo nejakých 96 km, zase Sahara 700 km za deň a potom ten finish bol sprint v podstate skoro nejakých 200 km za hodinu. Takže taková ako zaujímavá stratégia, ktorá do tej doby, než sme si to vlastne všimli, bola iba teoreticky známa vďaka Tomášovi Alarstánovi z Univerzity v Lunde, ktorý to ako predpokladal, že by sa tí vtáci takhle mohli chovať. A v podstate my sme to takýmto spôsobom na tých datách ukázali. No a ešte k tej Sahare. V podstate tí lesci, bieloprci sú zvláštni tým, že vlastne prekonávajú celá rada vtákov, ide do Afriky v podstate buď tou jihozápadní cestou, klasicky cez Iberský polostrov, Gibraltar, jihozápadnou Afrikou, alebo v podstate naopak idú to smerom v podstate na Izrael, že je to taký ten bottleneck niekde Eilat a teda tou východnou cestou. A potom je pár druhov, ktoré to v podstate krosnú takhle naprieč. Ale keď sa to rozhodnú urobiť, tak v podstate tady ich čaká nejakých radovo 2000 km prostredia, ktoré je pomerne náročné na prekonanie. No a v podstate vy ako stojíte pred nelahkým rozhodnutím, pretože vydáte sa na tú cestu, potrebujete mať nejaké ako tukové zásoby a keď to nezvládnete, keď máte ako proste silný trvá protivietor, nejak to špatne odhadnete, zhorší sa počasie, tak skončíte v podstate ako prach sa obratíte ako vták. No a my keď sme spracovali úplne prvé dáta z tých leskobielokrkých, tak človek je ako úplne zvedavý, prvýkrát to drží v ruke, alebo v počítači na monitore sa na to díva. A všimol som si s kolegom Štefanom, s ktorým dlhé roky pracujeme, hámom, jednej veľmi zaujímavé vlastnosti. Tady máte vlastne profily u troch druhov, nejak vyzerajú tie dáta z toho geolokátoru. Predstavte si, tady máte nejakú intenzitu svetla a tady máte dni. Takže tady máme noc. Vy máte tam samozrejme na tom senzore nič není zaznamenané. Pak príde, vychádza nám sluníčko, nabehne nám tam svetlo, je tam plno svetla cez deň, zapadá sluníčko a zase tam není žiadna intenzita. A takhle môžete vidieť každý deň v podstate intenzitu svetla. A keď tu máte takovéto prerušenie, to znamená, že tam bol nejaký stín, tieň na tom senzore. Toto je krásny vták, toto je vlaštovka. Stále na krídlach, podobne ako Roris. Takže to je logické, že tam vidíte toho plno toho svetla. Toto máme lejska černohlavého a tady na vrchu máme lejska bielokrkého. Ten typický pohľad na tie dáta vyzerá takýto, že tam máte veľa, my tomu hovoríme ako shading, hodne takového ako stínenia, že ten vták sa niekde pohybuje vo vegetácii a toho svetla sa tam možno na ten senzor nedostane. A pak, keď som prebehal tie dáta, tak mi tam úplne začalo byť do očí, dvakrát do roka tam bola takováto vec. Zrazu ako obrovské množstvo svetla na vtákovi, ktorý sa ako pohybuje niekde vo vegetácii, je schovaný. A bolo to hrozne zvláštne. Skontrolovali sme viacej vtákov a zistili sme, že sa to vlastne u každého jedinca vyskytuje. Vždy zhruba v září a potom niekedy treba v březnu. Tak ako prvé človeka napadlo, to je zvláštne, to by mohlo byť, že ten vták ako prekonáva Saharu, že proste letí non-stop. Ale do tej doby v podstate významná literatúra odborná z migrácie vtákov hovorila ešte aj radarové štúdie z Mauritánie. Nie, v podstate tí vtáci, ktorí letia cez deň, cez tú Saharu, tak to sú proste fallouti, to sú mrzáci, ktorí to stejne zapichnú, niekde sa uškvária v púšti, nemajú šancu. Správny migrant do Afriky musí vtiahnuť vždy v noci. Takže to vôbec ako nedávalo zmysel. Že jo? Tak sme sa pozreli na celú radu iných druhov vtačí, nielen u tých lejskov a zistili sme, že u tých subsaharských migrantov sa to pravidelne vyskytuje. Takže sme mali podozrenie, to musí byť prechod Saharov. Takže sme sa pozreli na odhady pozícií pred týmto takúto svetelnou anomáliou, potom a práve sme zistili, že to je skutočne, že sa to vyskytuje pred a po obdobím, kedy prekonávajú tú Saharu. Musel by som ísť do viacerých detailov, každopádne to vynechám. Tady je len zaujímavá vec, tu si môžete všimnúť, že u tohto leska černohlavého sa diela taká vec, že v podstate, aby vám to takú bol návod, tady tento vták v podstate v noci odpočíval a tady sa tento deň rozhodol, vlastne on išiel non-stop, letel, očividne musel letieť i non-stop ďalšiu noc a pokračoval brzy ráno, ešte niekoľko hodín letel a pak to niekde zapichnul na tie Sahare a tady bol v tieni, v klidu. Potom ďalší deň už zase sa tam odpočíval. A tady bolo vidieť, že tady to bol tzv. Predĺžený let do dňa.
ty vtáci v podstatě ještě pokračují několik hodin. Je to strašně variabilné, některý vták jde na 20 minut, některý 6 hodin, některý je schopný non-stop. Dneska víme u celé rady jiných druhů, kde máme ty geolokátory, že je to extrémně flexibilné, že třeba z unidušek víme, že jsou schopné třeba jíst iba hodinu v noci si se rozhodnu letět, další noc jdu 4 hodiny a teprve se snažíme to pochopit vůbec, co v tom je. Takže ty staré pravdy z těch učebnic trošku jsou jako v podstatě, začínají se jako nějakým způsobem rozpadat. Takže tady jsou odhady, tady tyto čiarky jsou pro lesky bělokrké, tady toto jsou ostatné druhy, které jsme tam sledovali, nějaké lesky černohlavé, rakosníky nějaké a podobně. Důležité je to, že vlastně tudy máte odhad, kolko, jakou vzdělenost ty vtáci museli překonat non-stop letom. Pozor, jsou to vtáci, které mají 12 gramů. 12 gramů a před mnohými s nimi byla 60 až 80 hodinová non-stop doba letu. Je to jako naprosto neuvěřitelný výkon, když si zoberete, že jaké to musí být endurance flight pro těchto jednotek. Takže to bylo takové jako obrovské překvapení pro nás, věc, ku které člověk přišel úplně náhodou, kdy vlastně chcel jen vidět, kde ty vtáci zimují podobně. My jsme potom s kolegami, jedna z nejintenzivnější študovaných lokalit na Lejsky Bělokrké je v Baltském mori na ostrově Gotland, kde ľudia z Uppsalské univerzity, dá se povedať, že možno za celé ty roky se tam vystřídalo tisíce studentů a výzkumníků, je to asi jedna z nejvíc študovaných populací. Tak my jsme v podstatě před pár rokmi se dohodli s kolegami, dali jsme tam geolokátory na tom Gotlande na Lejsky a u nás na té Morave. Protože to bylo krásně, že máme latitudinálně v podstatě krásně separované populace od seba nějakých 800 km a v podstatě jsou longitudinálně jako v podstatě v zákrytě by se dalo povedat. A tak jsme se pozerali vlastně, jak je organizovaný roční cyklus, protože kedysi dávno v 50. rokoch David Luck, velmi významný ornitolog působící v Oxfordě, v podstatě tvrdil, že sezonalita je rozhodující parametr v životě vtáků a že ta určuje o tom, jak vlastně vták, kdy bude hniezdiť, kdy se vydá na zimoviska a podobně. Jednodušeně povedané, Lach předpokládal, čím budete více na sever, tak tím budete hniezdiť, tak tím budete mať všetko pozdiec v životě. Pozdiec budete prilietať na tie hniezdiska, pozdiec budete odlietať, pozdiec priletíte do Afriky. Dneska i dokonca vieme, tzv. Leapfrog migration funguje, že vtáci daného druhu, ktorí sú hodne na severe, častokrát zimujú jižnejšie. Ale jak si ukážeme, není to treba z príklad toho lejska bielokrkého. Čo sme zistili? V podstate na podzim, takže barevne máme rozlišené tie populácie. Červené sú tí balskí vtáci, tady sú tí naši moravskí. Bolo vidieť, že v podstate do tej Afriky leteli v podstatě trošku odlišnější cestou, ale na zimoviskách se značně prekrývali. Jo? To bylo jako pro nás překvapení, očekávali jsme tam, že ty švédský vtáci budou ještě o něco južnější. A na jar se vraciali v podstatě trošku jiným způsobem. Hodně se řeší v vtáčí migraci, jestli vtáci, keď idú do Afriky a vracajú sa, jestli jedú v smere hodinových ručičiek nebo proti smeru, tzv. Clockwise a anti-clockwise migration. Je to v podstate takový ako ičí stav, každý sa škrábe, nikto to nechápe, prečo je, prečo to tak je, u jednoho druhu je to tak, u jiného ináč, niekto sa to snaží vysvetľovať rôznou vegetáciu, NDV indexami, smerom vetrov. Tady nám tie dva populácie v podstate v rámci jednoho a druhu išli úplne opačne. Je to vec, ktorá ešte čaká v podstate nejakým spôsobom na odhalenie. My sme sa pozreli v podstate na organizáciu toho ročného cyklu, takže teraz pôjdeme vlastne, jak boli tie jednotlivé fáze za sebou. Zase farebne odlišené tie populácie. Takže tu máme tých moravských vtákov a tady tých švédských. Takže to prilet na tie hniezdiská bol rozdiel medzi tými populáciami nejaké 3 týždne. Tady máme nejaké údaje, samozrejme aj to olisťovanie vegetácie, ktoré sme mali podchytené, bolo o niečo opozdenejšie. A v podstate tí vtáci, tí naši vtáci, sa zdržujú kratšiu dobu na hniezdiskách, než tí švédsky. Tí naši vtáci odlietali, sa zdvihli z Moravy, niekedy vlastne v polke červenca, tí švédsky vtáci až v polke srpna. Potom ich čakalo prekonanie Sahary. Tady zase vidět ten časový rozdíl, že vlastně ty naši vtáci išli o něco dřív a přilet na africké zimoviska. Naši vtáci vlastně z Moravy už tam přiletají v půlce září, v septembra, ty vtáci zo Švédska až v druhé půlce října příměrně.
Tak a nastává velmi dlhé období, kdy se ty ptáci zdržují na těch afrických zimoviskách, kdy vlastně ještě pelichají jednou. Je to ten druh, který pelichá jak na hnězdiskách, tak i na zimoviskách. A velmi zajímavá věc, v podstatě na odletu z zimovisk byl nejmenší rozdíl. Jako keby tam došlo nějakému resetu toho Zeitgebru, toho časovača, který rozhoduje o tom, kdy se ty ptáci rozhodnou letět. Zase rozdíly v té Sahare a potom v časování v priletu. Takže v podstatě je krásně vidět, jak tyto dvě populace jsou paralelně v kuse od seba posunuté a časovo. Naša práce byla v tomto taková jako prelomová, že ukázala, že fakt jako potvrdila to. Předtím vlastně na bahňákoch byly potvrděné na břehu všech tyto studie, dneska už je to na celé řadě druhů. A vlastně dneska, keď vidíte ťak vtákov, keď budete sledovat někde, tak můžete vidět, že keď uvidíte nějakého hodně opozděného lejska, třeba z černohlavého na jarnom ťahu, keď na jar budete chodit do prírody, v dubnu, v květnu, vidíte hodně v krajině lejsky černohlavé, posedávat kdekoliv vegetaci. A ty, čo sa vyskytujú až v květnu, hodně pozdě, tak to budú vtáci hodně zo severu. Naopak, ty, čo sú tu v dubnu, tak to sú lokálni, třeba stredoeurópsky, častokrát. V podstate je krásne vidieť, že fakt to časovanie bude takýmto nejakým spôsobom fungovať. Tady je len súhrn tých iný pohľad na tie isté data. Pardon. To ešte... Naftaky moc ľudí nechce študovať, ale na plochy chce každý. Neviem prečo. Takže tu máme vlastně ty rozdíly v tom časování těch jednotlivých fází. Zase v podstatě moravská, baltská populácia. Jo, len vidíte, jaké jsou ty rozdíly. A tady vlastně na odlete z Afriky je to nejmenší rozdíl a potom ty prílety naspäť na hniezdisko. Tak, já jsem původně začal študovat lejsky. A bol som, Mirek Král mi kedysi vraví, takový jako byl strašně skleslý v zime, keď jsme se bavili jako prvého roku a hraví, vieš Petře, mňa to už nebaví, čím ďalej viacej je tých sviň, já to nemůžem reprodukovat tak jako, ale ohnitou jako milujete svoje vtáky a nemá rád čokoliv, čo ich zabíja, že jo. Takže v podstatě on toto nazval jako hlavní jeho nepriateľa tých lejskov, tak toto nádherné zviera, plcha veľkého. Takže já jsem postupně z takové jako, že jsem jich nemal rád, tak jsem jim přišel strašně na chuť a mám jich dneska rád. Až tak, že nechťac mi chodí i do domu, jako cez zahradu, což už je jako horší, to nechcete potom na zahradě. Tak jsem začal studovat i těch plchov. Takže teraz od roku vlastně 2006 paralelně na těch lokalitách sledujeme i plchov. Máme v tých budkách, je to veľmi pekná lokalita, takže okrem toho, že tam máme tu hybridnú zónu lejskov, máme tam tri druhy plchov. Toho plcha veľkého, máme tam plcha lesného a plšíka liskového. Na plšíka liskového kedysi sme robili aj nejaké ako diplomové práce, ale čo sa nám tam deje v posledných rokoch, tá populácia toho plcha veľkého tak nádherne expanduje vďaka vlastne frekvencii semenných rokov, že i tí plšíci sú vytlačovaní z budek. Bežně je tam i predácia na mláďatách plšíkov, takže vlastně dneska už na těch plšíkoch moc nejde tam čo študovat. No a plch lesný to je takové jako enigmatické zviera, o kterém skoro nikdo nič poriadne nevie, nedá se poriadne monitorovat, je to velmi zvláštné zviera. A čo je na nich úžasné, vytvárajú si nádherné hniezda, skutočne architektonicky je to velmi pôsobivé, častokrát z lišejníku, mechu, donesú tam třeba kočičky, jehnedy alebo čokoľvek. Fakt dokáže to, je to fakt zviera, ktoré bych povedal, že má vyštudované dejiny umenia alebo niečo takové. Ale sú to zároveň hrozní predátory, sú ako výrazne viacej insektivórni a sú schopní, keď treba vlezu do budky s vtákmi, tak v podstate tie kosti krásne, ostanú vám tam len kosti, hej, a pery, ako nenechajú z toho vtáka vôbec nič. To je taková ako rádička, pretože ste zoologové. Moc sa o tom v knižke nedozviete, ale keby ste vedeli, vidíte tú bielu špičku u toho plšíka. Moc sa o tom nevie, ale plšíci liskoví mávajú biele špičky. Je to veľmi zaujímavé. Tady na tej, v tom nízkom jeseníku je to zhruba 10% jedincov. Ale keď sme sa o tom bavili, my raz za 3 roky mávame ako ľudia, čo v Európe študujú plchy, takové pracovné stretnutia, tak sme sa na to dívali. A v niektorých populáciách to môže byť až 30%, že je white tip proste dormice. Je to zvláštny jav. Ale prostě tak, taková zaujímavost, len abyste věděli. No a ten smutný pohled, co se vám naskytne, když tam čakáte toho ptáka, že ho vidíte do té budky a nejčastější potom někdy v tom červnu tam naleznete toto. V podstatě tady byla, vyzerá to na koňadru, najdete v podstatě zbytky,
zbytky toho vtáka. Někdy se tam na tím milými očkami velkými na vás dívá ten plot, jakože na něho chcete. Některé kluši jsou takový jako chytrý, třeba že jsou v tom hnězdě, zetrvají tam několik dní a postupně jedí a jedno mladě za druhým, třeba jako aby mali takovou spížinu. Tady je takový jako čart, v podstatě jak to v tom systému vypadá. Takže tady máme jako nějaký chod ty sezóny, že jo, od dubna do leta. Na začátku nám tam hnězdia ty sikorky a s brhlíkmi, který máme v podstatě v dubnu květnu, prvé snášky. Potom ty sikorky mávají i druhé znášky, že jo, třeba s koňadra a uhelníčci, takže se nám to někdy přetáhne až do července. Samozřejmě i s tými leskami. A do toho se nám prebudzají ty plši. Plší velci jsou vlastně pravděpodobně nejdlouší hibernující savec na světě. Kolegové z Vědenské univerzity jako urobili takovou krásnou studiu, že jim implantovali teplotné čidla a zjistili, že některé jedinci byli schopni 11,5 měsíce hibernovat. Jo? Takže se prebrali v letě na dva týdny a zase zalezli do země. Jo? Takže je to fakt. U nás v našem systému většinou je to tak, že keď jsou není semena, těch zvířat chytáme strašně málo, mají velmi nízkou recapture rate. Pravděpodobně většina zvířat je pod zemou, prebudí se na krátkou dobu a v podstatě na konci srpna vymizne ta populace z těch budek alebo v podstatě celkovo v teréně, už ani neslyšíte, v noci jsou velmi akusticky hluční, dají se pomocí toho sčítat, podobně jako zpívající ptáci a prebudzají se vlastně až na konci června dalšího alebo v polce června dalšího roku. A strašně záleží právě od těch semenných rokov, alebo jestli byli mláďata předtím. Takže do tohoto období v podstatě hnězdění těch lejskou se nám prebudzají ty plši. Je to, z roka na rok je to hodně variabilné a teraz strašně záleží, fakt len týždňový rozdíl dokáže vám rozhodnout o tom, jestli máte úspěšnou sezonu vtáků, alebo ne. Tých plchov tam je skutečně veľa. Jo? Takže kdybyste někdy chceli jako fakt slyšet, vidět veľa plchov, tak jste vítáni, tam jako není problém. Teraz vlastně bežal Planeta Praha film, tak kluci Jirka Petr s Honzou Hoškou vlastně natáčali tých údajně pražských plchov u mňa, takže možná byste... Někdy to je hodně jako preplněné a o tom si něco povíme ještě více. Jak pracujeme na tých plchoch? Toto je hodně práce vlastně studentů, vlastně Anešky Gazarkové, která robila na tom doktorát. V podstatě všechny zvířata, které máme na části, nerobíme to na všech těch lokalitách, iba na části populace. Takže na části budek máme všechny zvířata individuálně označené. Čipujeme jich už dlhé roky. Každé zvíře je v podstatě teda tak označené. Tam máme bažiací pitlík, protože to hlodavec, nechcete, aby vás pokusali. Já třeba zásadně pracujem v rukavicách. Holky jsou frajerky, třeba zrobia holými rukami, takže jako dokážu to nějakým takým způsobem. Takže máme vlastně podrobné zase data, biometriku a individuální identitu o těch plchoch každoročně monitorovanou. Sledujeme jich vlastně v nějakých pravidelných týždňových až dvojtýždňových intervalech od začátku, kdy se vlastně prebudí z té hibernácie až po konec sezóny, což třeba letos bylo někdy v polce října, protože byly mláďata. Keď není semenný rok, je bez mláďat, tak v podstatě ty plši zalízají, pravím, už většinou koncem srpna. My, čo jsme se kedysi pozreli před pár rokmi s kolegami právě z Vědenské univerzity, že se zobrali data o prežívání, vlastně o capture, o odchytových historiách těch jedinců z pětích populací, Rakousko, Česko, vo Velké Británii, kde je u Tringu introdukovaná populace, původně z Maďarska, myslím, že Lord Rothschild, z Německa a z Talianska. A tady máme vlastně vynesenou měsíční pravděpodobnost prežívání, že tu jsou odhady a tady jsou data pro tu českou populaci ukázané zvlášť v tom rámečku. A je to rozdělené na jar, kdy se vlastně v tom květnu, červnu, až ranou červenci prebudzají, plné léto, že jo, půlka července, srpen a potom od září ďalej. Takže vidíte, že pozdě sezóně, na začátku brzy, na začátku té sezóny to prežívání je poměrně nízké. Barevně máme akorát oddělené samice, černé jsou samice. Jo, takže ti samci prostě mají o něco menší prežívání, což my všetci dobře víme, že jsme na tom horší, takže to je jako přirozený jav, který se vyskytuje u viacerých populací. Co bylo velmi zajímavé, jinak ta naša populace měla poměrně nejnižší prežívání z těch ostatních, ale ten trend alebo ta patrnost byla velmi robustná napříč těch populací, že vlastně na začátku sezóny ty plši, keď se prebuzí příliš brzy, tak v podstatě mají nízké prežívání.
A je očividně fakt pro nich nejlepší cesta, jak mít dlhý život, je v podstatě spát co nejvíc, jo? Že očividně to hibernace bude asi jako fakt dobrá cesta k dlhému životu. Oni jsou poměrně jako dlouhověky na to, jak jsou jako na tu jejich velikost těch hlodavců. Co bylo velmi zajímavé, vlastně v době, kdy jsme to robili, jsme nemali ještě dostatečný dataset semených a nesemených roků, ale třeba s kolegovi v Německu, v Anglicku a v Taliansku mali. A tady to jsou data třeba z nesemené roky z jedné alpské populace v jedné bučině v Taliansku. Takže vlastně to si představit, to je prežívání v roku, kdy neboli semena, jo? A to keď boli semena. Takže v podstatě ty zvěrata, keď se nereprodukují, tak mají extrémně vysoké prežívání. Což je klasický trade-off, co očekáváte z teorie životních historií. Jo, takže fakt u tohoto plcha to nádherně funguje. V podstatě, protože on je očividně stavaný na to, v minulosti ty intervaly, je to typický druh, který třeba je vázaný na bukové lesy horské, ale nie výlučně. Ale keď sa bavíme o tých horských bukových lesoch, tak v podstate v minulosti ten interval tých semenných rokov starí lesníci, alebo keď sa pozrite do starých kníh, je buky plodia každý 4 až 6 let. To už dneska neplatí, že? Dneska je to každé 2 roky prakticky, sa dá povedať. Takže v podstate v minulosti tí plši mali pravdepodobne takovú seed and wait stratégiu a v podstate investovali do tej reprodukcie, až prišiel fakt semenný rok a do toho investovali. Čo je na nich veľmi zaujímavé, že v podstate oni vrhajú tie mláďata až v srpnu. Je to extrémne pozdě, jo. A tie samice v podstate majú nejakých 30 dní do odstavenia tých mláďat a pak behom týždňa sa futrujú, majú extrémne prírůstky na hmotnosti a okamžite zaliezajú pod zem a v říjnu už máte prakticky iba mláďata z daného roku. Jak to tam vyzerá s tým probouzením se na jaře? Tady na zvisle 8 máte zase vynesený poradový deň roku, kedy 180. deň je zhruba 1. červenec, jestli sa nepletu. A tady mám len ukážka z pár rokov tých našich dát. Tady je dôležité, tie prvé dva sloupečky sú vždy samice a tie posledné dva sloupečky vždy sú samci. Červene, mladí samci, pardon, starí samci, mladí samci, starí mladí. A vidieť, že vlastne tí samci sa vždy prebudzajú oproti tým samicem dřív. To je niečo klasické, jak u syslov známe, v podstate alebo celých iných rady hibernujúcich hlodavcov, že samci sa prebudzajú dřív. Čo je ako variabilné medzi rokmi, sú to mladí, niekedy starí samci hodne sa posúvajú. Pri nás je to dôležité z toho pohľadu vedieť to, že vlastne toto sú, kto nám vlastne prakticky žerie tie hniezda tých vtákov, sú skoro vždy samci, jo. Takže je to vlastně killing is a male business, jak by se asi povedalo, jak to je u nás, no. Takže. Před pár rok my jsme urobili ještě takovou věc, že jsme v podstatě na části budík dali čtečky čipov, protože že máme těch plchov vybavených čipmi, dali jsme tady jako nějakou anténu, takže vždy, když ten plch vlezl donutra, alebo šel ven, tak jsme mali nějaký záznam o tom intimnom životě těch zvířat. Je z toho celá rada poznatkov zaujímavých, ale v krátkosti bych vám ukázal takovou jako krásnu vec. Prší velci jsou striktně noční živočíchovia. Teraz ma tu možná někdo chytí za slovo. Jo, ale u nás na chatě prostě, já nevím, v Beskydech my ho krmíme i na pravé poledne. Ano, je to tak, dokonca vím i o případech, kdy ani nehybernují někde na chatách, kdy někdo krmí piškotami a podobně. Ale v normálních podmínkách, pokud nemáte někde pouličné osvětlení, prostě v normálnom klasickom lese funguje tak, že v podstatě cez deň odpočívají v dutinách a v noci vyliezají ven. No a toto jsou vlastně naše data za pár rokov z těch čteček, kdy zase je poradový deň roku vynesený. Jo, tady jako prvý červenec. A tady je vlastně čas dňa, jo? Takže od půlnoci, jako kdyby do půlnoci. Tady máme jako vynesenou vlastně priebeh sezonalitu, jak se nám posouvá deň, takže vlastně vidíte, jak se nám to na začátku, vlastně máme slunovrat a pak se nám deň vlastně k rovnodennosti zkracuje. A vidíte, že ty plší, v podstatě tady máme noc a tady je vlastně čas, kdy zalézali do těch budek, kdy se nám schovávali. Naopak, tady máme v noci po západě sluníčka, že černé trojuhelníček za slunce a tady, kdy nám vylézali. Takže velmi pěkně vidět, že oni ukončují tu aktivitu, do těch budek nám lezou zhruba hodinu před východem slunka a zhruba nějakou pol hodinu po západě slunce.
poměrně slunka poměrně unisimo takýmto způsobem reagují. To, co se potom děje v noci, intenzivně jsou to arboreální druhy, takže intenzivně se krmí v korunách stromů, hledají plody podobnostných dřevin, jako jsou bukvice, žaludy, z čehokoliv jsou schopné chodit na ovocie a podobně. Takže běžné je, že na těch lokalitách, kde se vyskytují, tak v podstatě můžete jako keby počuť takový jako padající dážď těch plodů, souplodí a čehokoliv, na čem se v dané době krmí a padá to dole z těch korun. U toho jsou poměrně hluční, charakteristicky volají, takže když ten hlas se naučíte, dokážete bezpečně rozpoznat a můžete frajit, že to je plod velký. A takýmto způsobem se dají velmi efektivně monitorovat. No a jak jsem vám tam mal jednu z těch takových úvodných fotek, těch plchov někdy nacházíme v budkách v podstatě solitérně a někdy tam nacházíme strašně veľa. Já mám rekord 11 plchov, ta budka byla úplně až do vrchu naplněná, jo? Takže to je jako fakt, to byl jako rekord. A my jsme za ty roky, jsem si všiml, že jsou roky, kdy často se vyskytují ty plši pohromadě. A jsou roky, kdy v podstatě vůbec, že jsou hrozně solitérně, a keď jsou aj solitérně, tak mají třeba z tí samci uši, všelijakým způsobem poškodené, pravděpodobně jako nějaké, jako něco se mezi nimi děje šarbat. Tak jsme se na to jako podívali trošku jako podrobnější, co je vlastně za tím, proč někdy vidíme častější těch plchov solitérně a proč někdy jsou pohromadě, pěkně se spolu jako robí huddling, takový jako fakt kamoši. Častokrát jedinci, který minulý rok vidíme individuálně, vždy v každé budce, tak zrazu prostě v kuse 2-3 týdny jsou spolu jako v podstatě taková jako nerozlučná banda. Takže na části lokality, toto je jako jsou data z jiné nedávné diplomové práce, kdy jsme na části plošky se pozreli, jak to vyzerá v průběhu roka, kolko plchov najdeme v budce. Takže tady si zase představte, to jsou data z jedného roku. Tady máme poradový den roku, takže zase nějaký první červenec tady. A tady máme, koľko jsme našli plchov v budke. Takže na té ploške, kde to zrovna Nikola robila, tak jsme našli najčastejšie bol jeden plch solitérne v budke, ale extrém bol až v troch prípadoch bolo 6 zvierat dohromady. Občas vidíte, koľko 3, 4 jedinci a podobne, a koľko ich dvakrát. A jak sa to vlastne v sezóne bolo distribuované. Takže ako je to pomerne častý jav. Keby sme sa pozreli na to v priebehu tých pár rokov, keď sme to spracovali, tie data o výskyte tých plchov, takže vlastne tu máme vlastne zase na horizontálnej ose vynesené jednotlivé roky, kedy sme sa na to dívali, a tady máme priemerný počet plchov na budku. Jo? Sme tak ako údaj si vymysleli, že sme to spočítali priemerne, jednoducho. A klasicky týchto krabicových grafoch vidíte tady, tady máme mediánové hodnoty a tady tieto kosoštverce, to sú ako priemerné počty vynesené. No, a čo je zaujímavé, si všimnete, že sú roky, treba tady ten, a tady ten, a tady ten, väčšinou je to v podstate iba jeden plch v budke. A pak sú roky, kedy treba tady, kedy bolo strašne veľa plchov v budke. A to je presne, to sú roky, toto boli super semenné roky, bolo strašne veľa žrádla, a toto boli roky chudoby, bídy. Nebolo čo žrať. Ale fakt nebolo čo žrať, že nebolo žiadne ani mládež, že samice neboli vôbec březi. Jo, proste samci nemali vôbec hmatateľné varlata, nič ako cenie. Takže krásne na tom vidieť, že v rokoch, kedy je plno žrádla, kedy investujú do reprodukcie, tak tie zvieratá sú hodne solitérne. Proste jedú na vlastné triko, sú v tých budkách sami. Naopak v rokoch, kedy není dostatok potravy, tak sa hodne družia. A kolegyňa z Nemecka Johana Fietzová na tom se dívala podrobnejšie z fyziologického hľadiska a krásne aj ukázala, že vlastne oni tým výrazne išetria energiu. V podstate klasický social huddling, sme pohromade. Pretože u tých plchov, i v lete vám príde, že je teplo, ale v podstate, že potrebujete sa nejakým spôsobom šetriť energiu, tak tí zvieratá, tí plši sú schopní bežne upadať do torporu. Krátkodobého vlastne stavu strnulosti, kedy znižia tú teplotu o pár stupňov, a pak sú to schopní behom pár hodín reaktivovať. Takže typické je to treba i u plšikov lískových. Bežne sa vám stane, že plšici lískovi sa strašne dajú ľahko študovať treba do nejakých tubusov a budiek v nejakom křovi. A keď tam prídete ráno, v lete alebo na jar, tak toho plšíka nájdete krásne stočeného v klubičku, jak som vám ukázal. Keď tam prídete za tým istým zvieratom odpoledne, tak už bude aktívne.
Ráno je v torpore, protože ukončí tu noční aktivitu, sníží teplotu, začne šetřit energii, stočí se, ušetří tak několik hodin a pak na večer, když se blíží večer, tak se začne zase aktivovat. A u těch plchov je to tak častokrát to isté a nejčastější jich torpidné nacházíme právě v roku, kdy nesou semena. No, a teraz takový trošku jiný pohled v podstatě na ten význam toho semenného a nesemenného roku. Tady je kontrast dvou roků, 2014 a 15. 14 byl rok bez žrádla, bez bukvic a žaludov, 15 byl dobrý semenný rok. Tady máme zase vynesené ty počty těch plchov, které jsme vydávali primárně v těch budkách. A tady to jsou nějaké naše pracovné názvy lokalit, kde chodíme, jo? V rámci toho dlouhého několik kilometrového údolia. Ty plošky jsou častokrát izolované od seba jako nějakým údoličkom. A v podstatě, čo vidíte, na každé ploške, někde viac, někde méně, ale vlastně univerzálně platí ten robustný vzorec, že v semennom roku je těch plochov v té budce na každé té ploške výraz, prostě jsou solitérnější. Naopak, když je nesemenný rok, tak se dávají pohromadě. Jako, je to fakt jako hodně robustná věc, není to nějaký jako takový nějaký ale pseudostatistický artefakt nějakého modelu. No, já jsem kedysi v roku 2008 publikoval s Mirkem Králem takovou prácu, kde jsme si všimli, že ty plši se posunuli svoje, výrazně posunuli datum, kdy jich vydáváme, kdy jich nacházíme v budce. A že ten posun byl o mnoho větší než u hnězdiacích vtáků. To bylo v podstatě práce, která končila tuším, že v roku 2006 alebo něco takového, takže jsme se dostali. Tady jsou vlastně vynesené, kdy se nám ty plši objavují v budkách nějaký den a tady jsou roky. A ta práce nám končila v tomto roku, kdy 2006 alebo 5 a pak jsme to 2008 publikovali. Od té doby máme nějaké takovéto data, takže ukazuje se, že v podstatě my jsme se dostali v té době, byl nějaký jako extrém a zrazu se to nějak stočilo a už vůbec to nějakým způsobem nefunguje. Už v té době jsem byl jako v té práci strašně opatrný, že jsme řešili, jestli v podstatě za tými zvyšujícími hnězdními ztrátami ptáků na hnězdění, jestli je to způsobené tím častnějším probouzením těch plchov, alebo jestli to není početnost. A ukazovalo se nám už v té práci, že ta početnost je jako o mnoho důležitější. A dneska po mnohých rokoch vím, že to bylo jako dobré, jako že jsme jako dobře uvažovali, protože se skutečně ukazuje, že ty hnězdné ztráty na těch lejskoch, obzvlášť v danom roku, co je rozhodující pro ně, není ani tak, jak je teplo na jar, jestli se ty plši prebudí o trošku dřív nebo ne, ale v podstatě rozhodující je ta početnost těch plchov. Když přijde obrovská invázia těch jedinců do těch buděk, tak v podstatě to je faktor, který o tom rozhoduje. Tady na tomto obrázku máte vynesené meziročně, vlastně, kolko percent hněst lejska bělokrkého nám bylo sežraných. Že vidíte, že některé roky, toto byl zrovna ten rok, kdy ten Mírek, když jsem tam přišel a on se chcel na to jako vykašlet, kdy takmer v podstatě dvě třetiny hněst byly sežrané a stále máme i roky, kdy je to cez 50%, alebo fakt ten plch velký způsobuje tam naozaj velmi významné ztráty. No a co chcem vlastně důležité ukázat, je v podstatě tady tento obrazok, že právě ta početnost těch plchov je rozhodujícím činitelem, který nám udává v danom roku, či budou vysoké alebo nízké ztráty. Takže tady máme vlastně vynesenou obsadenost budiek v danom roku do polky června, kolko jsme plchov vlastně fyzicky chytili, našli. A tady máme vlastně počet predovaných, alebo percentuální vyjadrení predovaných hněz. Takže vidíte velmi pěkný vzťah i okom, že v roku, kdy najdeme na jar hodně plchov v budkách, tak v podstatě ty lesci mají smůlu. Co my dneska víme, je to, že ty plši jsou není žádný jako systematický predátoři, na rozdíl od šeliem, že by třeba, keď se ten jeden samec prebudí a teraz chodil od budky po budku a vyhledával, není to tak. Z těch čteček čipov víme, že ty vtáci, ty plši to robí jednorázovo. Kde se prebudí, náhodou vlezí do té budky, aha, mám tu dobré žrádlo, v podstatě 10 alebo 6 mláďat, tak se nakrmím. A tomu stačí v podstatě a ďalej nikde nechodí, nerobí nějakou exploraci výraznou po tých budkách. Takže já bych se vlastně tímto v krátkosti rozlučil. Celá ta práca, na které vlastně letos jsme mali teda tu 50. sezonu, podílá se na tom obrovské množstvo lidí,
podstatě já jsem takový jako udržiavač technik, který jako v podstatě zháňa peníze na budky a takovou logistiku a kolem toho, ale podílá se každoročně na tom velké množstvo studentů. Pro mě naprosto klíčovou osobou je právě ten Mirek Král, jako amatérský ornitolog, člověk, který to robil celý život vo volném čase. V podstatě do toho roku 2005, kdy mi vlastně predal ty lokality a vlastně já nerobím nič jiného, len pokračujem v jeho nastavené tradici. No a vravím, jako nesmírně jsem vděčný a závislý na obrovskou množstvo lidí, kteří mi moc pomohli. Ty z vás, některý, kteří jako rozpoznávají jako z planety Praha, tyto záběry, to Luba Hlásek, v podstatě tomu mě na lokalitě tady takhle krásně fotil ty plochy. Kdo ještě nemal možnost vidět ten dokument, tak vám vrelo ho doporučuji. Tak to je z mojej strany v krátkosti letom svetom niečo, čo tam robíme. Pokiaľ máte nejaké otázky, rád vám ich zodpoviem, prípadne není problém mi napísať. Alebo keď budete mať v lete cestu do Jeseníku, tak len dajte vedieť a ja vám rád plochu ukážem. Taky ďakujeme a máme čas na dotazy. Zajímavé je to, jak se ti prší zhlukují či nezhlukují v závislosti na té vlastně dostupnosti potravy, protože ono by jako logicky mohlo být přesně opačně, že jako v okamžiku, kdy mám málo co žrát, tak začnu více konkurovat a jedu po a tady, že jo, ta otázka té energie, ta je jako je tak jak na snadě, ale mě ještě napadlo, že nevylučuje, ale že tam pravděpodobně bude hrát velkou roli taky nějaká ta hormonální hladina, že v okamžiku, kdy vlastně najdou na ten reprodukční cyklus, tak ti samci, předpokládám, že se v té dobu nemají vůbec navzájem rádi, a i ty samice samozřejmě budou zase vůči nějakým těm samcům odmítavé, takže asi to bude taky hrát velkou roli. Jo, 100% je to vidět, když je fakt dobrý semenný rok, tak ty samci jsou častokrát zakrvavený, hlavně v tom na začátku července, kedy pravděpodobně dochází mezi nimi nějakým šarvatkám, jo, okusané uši a tak, to je jako úplně běžné. Určitě jo, ta agresivita tam bude, jak jinak bych si nevěděl vysvětlit, jak ty jedni a ty jistý samci dokážou být v nesemenom roku vedla seba krásně v budke, jako spočívat jako fakt dva nejlepší kamaráti a jinak slušný solitér. A my z těch šteček teda víme, data, které jsem vůbec neukázal, že v tom semennom roku, kedy jsou aj ty mláďata, potom tak třeba samice výrazně si hlídají ty svoje budky a nepustí tam nikoho, je tam jako ta teritorialita jako výrazně větší. Takže určitě to hormony asi spouštějí. Oni teda vyžerou ty ptáky a pak tam zůstanou v té budce? Jak kdy? Někdy je to fakt tak 50 na 50. Někdy sežerou a vypadnou preč, někdy v podstatě tam spočnou velmi dlouho. Je to fakt variabilní. A budou aj do neobydlených budek. Jo, člověk ji nachází i v neobydlených. Co jsem třeba neukázal, my krásně vidíme, že ty plši, třeba ty jedinci, kteří predovali ty hnězda, nažrali něčeho, tak v roku, kdy je středné množstvo potravy, tak je u nich větší pravděpodobnost, že mají potom hmatatelné varlata a pravděpodobně se častější zapojí do reprodukcie. Naopak třeba ta skupina těch plchov, které nepredovali, tak častější jsou v torpore a nemají zmatatelné varlata. Ještě se tam, že to souvisí, ten plch teda tam vleze v noci, nebo v noci, výrazně. To znamená, že on v té chvíli tam přistihne i toho dospělého ptáka. Když je tam samička, nejčastější bývá samička, která inkubuje alebo zahrívá ty mladé mláďata, než jsou ještě schopné vlastně být schopné vlastně termoregulace, tak vtedy má většinou ta matka smůlu, že se zraná. Je to, co jsem neukázal, je to velmi zajímavý rozdíl mezi síkorami a lejskami. Lejsek je fakt takový jako hlupý, hodný pták, takže ten je sežraný. A ty síkory velmi častokrát se ubrání, takže vím, že šteček, máme data, že ten plch očividně vlezl do té budky, kde tam hnězdili síkory, ale nebyly predované. A kolik chodí jednookých plchů? No ale je to zajímavé, třeba, že jo, na jar, některé roky třeba síkory a lejsci, keď konkurují si o některé budky v nějakých dobrých ploškách, tak ta síkora je schopná uklovat toho lejska v budke, ho zabít, jo, to je jako to, není problém. Síkory asi taky často
to stihnout to první hnízdění, než se probudí trošku. Jo, jo, ty si... Je to častokrát krásně vidět, že keď ty lesci zahnězdí o nějaký týden dřív, třeba keď to stihnu, povedzme prvý květnový týden už hnězdit, tak je to dobré. Vím, že keď to je jak minulý rok, třeba, že bylo fakt jako pozdné hnězdění, tak jsem věděl, že to bude masakr, že prostě v tom červnu, kdy ty plši se začínají vo velkom objavovat, tak je to fakt boj s časem, kdy během týdne přijde invázia těch plchov do těch budek, že se prebudzají. No. Já se teda v této souvislosti ještě zeptám, ty jsi říkal, že prostě máte pěkně vysledovaný začátek hnízdění a že se to liší rok od roku třeba v závislosti na klimatických podmínkách. Ale jsou to prostě dálkoví migranti, u kterých se ví, že to nedokážou úplně dobře trefit, třeba jak tady bude, nebo dokážou nějakým způsobem. Tušíš, jestli to souvisí jakoby s datem příletu těch ptáků, máte takový data? Nebo je možný, že třeba přiletí a ještě hnusně a počkají třeba na příletu? Jo, příletové data máme, ale nemáme jako příletové data, kromě těch ptáků, které se sledovali s geolokátormi, tak nemáme jako, že na každého jedinca. Máme jako v populaci, že datum prvního příletu, jak se to klasicky vo fenologii ví. To máme za celé to období. Ale čo viem z tých vlastne dat z geolokátorov, tak tí vtáci sú strašne flexibilní v tom, že keď vlastne prekonajú tú Saharu a sú niekde v tom Mediteráne, treba niekde v tej Itálii, tak potom pre nich dostať sa sem je to fakt takhle. Jo? Jako, oni sú ako extrémne flexibilní. Takže v podstate tá nejaká telekonekce medzi počasím na severe Itálie a nami je, jo? Ako keby sa, keď sa tie data ako klimatologové, jak třeba skorelují, tak vidět, že tam je prostě nějaká priestorová synchronie a ten vták v podstatě nějakým způsobem vidí, jak je ta vegetace posunuta a přizpůsobí to. Ale jsou i, ne odo mě, ale z jiných dat, třeba z Uleskou Černohlavy jsou dokladné věci, že ty vtáci z geolokátorů, že keď to prestřelí a vidí, že je příliš špatné počasí, tak jsou schopni se i vrátit. Jako vím minimálně o jednom takovém případě z Británie, co mali takhle dokladované. Ten let, očividně pro nich to je jako fakt, asi jak my dýcháme vzduch, tak oni nemají problém za dva dny. Jasně, že to rolově vlastně asi teda příleta. Ale jako samozřejmě z té Afriky vůbec, tam to bude interní program očividně, kedy se zdvihnout z Afriky. Jo, tam. A ta flexibilita, to uspíšování, častnější prílety sem v důsledku klimatických změn je očividně jen to, že oni pravděpodobně ty dálkoví migranti zkracují délku tahových zastávek. Tam je ta flexibilita. Děkuji za pěknou přednášku. Jste tam teda ukazoval, že sledujete i přežívání těch plchů v přírodě. Tak jak poznáte teda tvýho plcha? Že už nenajdete toho samého jedince nějaký čas a pak si řeknete, tak už jsme dva roky neviděli mrtvej, anebo hledáte jako nějaký mrtvoly? Ne, nehledám mrtvoly. Toto je klasické, to jsou v podstatě modely na prežívání je v podstatě, když máte maticu s nulkami, jedničkami, kedy v daném roku, alebo jestli si rozdělíte sezonu na nějaké části, tak v podstatě to máte, jestli ten vták, teda ten jedinec žije třeba 3 roky za sebou, ho 3x za sebou odchytíte, tak máte jedničku, jedničku, jedničku. Stává se vám za 5 let třeba, že vtáka chytíte, ten jedinca chytíte prvý rok, druhý rok ne, tak máte jedničku, nulu, potom zase něco. Takže to je v podstatě matica, kterou dáváte jako klasicky do marku, tu jsou Cormac Jolly Siberové modely, kdy vlastně odhadujete prežívání. Takže tam nepotřebujete fyzicky dohledat tu mrtvolu. Jo? To jsou odhady, kdy vlastně najprv musíte urobiť odhady pravděpodobnosti odchytu, recapture pravděpodobnosti a ty vidíte, že třeba z roku, kdy nesou semena, tak ty pravděpodobnosti odchytu jsou extrémně nízké. Prostě ty zvěrata nejsou. No. Zmiňoval, že teda ty samci jsou větší vrahovní, co se týká těch predace těch hnízd. A potom v diskuzi jste zmiňoval, že teda ty samci, který sežerou nějakou tu hudku nebo ty ptákutí buce, tak potom se spíš asi teda zapojí do té produkce. Ano. Což je trošku jako naopak, než byste tak jako na první pohled zdál, že jako ta samice teoreticky bude mít asi náročnější pro produkci než ten samec. Jakože třeba no. Jako jestli je teda ta motivace těch samců spíš teda ta reprodukce, nebo proč to jako spíš dělají samci než samice? Já bych jako se tady osobně nepouštěl do nějakých hlubokých spekulací, podle mě je to v podstatě jen důsledok, jak to v sezóně jde, jo? Že tam nebude nic hlubšího, že v podstatě, protože se ty samci probouzejí dřív, tak proto žerou viacej ty vtáků. Nevěřím tomu, že by to bylo kvůli tomu, jako teoreticky možno, jo?
že jako aby mali dřív nějaké jako vtáky jako vydatnou energii pro nich a pak získali nějakou jako výhodu. Osobně nevěřím, že by to bylo tak až zložité, ale v zásadě to bude takový jako v minulosti to vždy tak bylo nastavené, že u hibernujících savců většinou se prebuzují dřív samci. Jo, ten pluh je jeden z mnohých, tak to zapadá přesně do takovéhoto vzorce, no a ty ptáci ho mají jako smlouvu. Teoreticky možná je to zložitější, ale osobně já jsem fanda nějaké jako jednodušších řešení, jako vysvětlení, než... A zároveň vidět, že keď se prebudí ten jedinec příliš dřív, tak to jeho prežívání je nízké, jo? Na úrovni té populace, jo? Že tam ty náklady nějaké jsou. Ale tak zase daleko sofistikovaně, že bych se na to díval, zatím ještě jsem se nedostal, abych to nějak viděl prepojené. To už by muselo být integrované populačné modely a to už jako... To je moc momentálně na mě. Ahoj, pozdravím přednáška. Chci se jenom zeptat, mě tam zaujalo, jak se zvyšuje proporce obsazenosti budek. Jestli u těch jiných dlouhodobě studovaných populací, co jsou 50 a víc let, jestli to je teda stejný a jestli to může být nějaká adaptace v přímém přenosu a jak bys to třeba dalo zjistit, jestli to pak je adaptace k tomu, že ti ptáci mění to své chování a prostě fakt se specializují na ty budky. No, zrovna s Milošem jsme nad tímto filozofovali teďka, že bychom se mali cestu Espain Birds pozrieť na, s ostatními kolegami, jako v po Evropě, jak to je. Je fakt, že ty zimy jsou mírné a co jiní lidé robili třeba z odhady prežívání u koňader, tak jako jsou vyšší po těch mírných zimách. Tak jestli je to tím, ale fakt jako špekulujem, ale jako taky nám to jako v hlavě jako vrtá, co za tím je. Ono by asi bylo dobré, že ty data nejsou vědět, jaká část té populace hnízdí v těch přirozených dutinách, a jestli teda ta část té populace v přirozených dutinách se zmenšuje a zvyšuje se část. On je vždy problém té budky, já tak se mám vždy strach, že jak moc člověk vlastně vzorkuje pravdu a jak moc má nějaký jako artefakt. Třeba vím, jednu věc, kterou jsem neukázal, my jsme kdysi dali nějaké budky do porastu různého stáží na plchy. Krásně jsme viděli, že v mladých porostoch je obsadenost budek plchmi strašně vysoká. A naopak vo velmi starých bučinách cez 130 let nízká. No, logicky, protože v těch starých lesoch je plno dutin, že jo, a naopak. Tak se aj věc v ptačích studií, že v mladých porostoch, v nějakých tyčkovinách, keď se dají budky, tak ta obsadenost sikorami je extrémně velká. Takže já bych byl jako strašně jako opatrný, aby člověk nerobil, že třeba z ty porasty stárnu a neděje se tam. A to by malo být naopak, že jo, keď stárne porast, tak nevím. No, ale to bych chcel, už jsem jako fandat, pozrieť se na viaci populácii a nerobit závěry, len tady z něčeho jedného. Ale je to dobré. Právě taky napadlo, že vlastně tam se taky ví, že třeba v těch budkách není ideální mikroklima a může tam být třeba větší míra predace, protože to třeba lépe nalezitelný pro predátory. Existují třeba studie na těchto druzích, třeba plch versus lejsek, asi ne, já nevím, přirozený dutin. To se ví, já vím třeba z kolegou z Německa, který třeba přestali drevené budky používat, protože mýval sám jim tam místami tak rozšířil, že jim normálně rozbije ty budky, jako fakt, že to, takže používají ty švegleracké, ty drevocementové, tvrdé budky pevné, které prostě ten mýval není schopný jako rozmlátit, jo. Takže fakt něco takového tam chudně jako může být. Já jednu z věcí, kterou jsem vůbec neukázal, je to, že my už pár rokov na části plošiek robíme experiment, že máme budky, na kmeňoch stromov jsou igelity, pevné, aby se tam ty ploši nedostaly. Takže máme takovou jako replikovanou jako pár plošek, kde jsou takové jako bezpečné a čas jich je jako v podstatě vydaná na pospas plchom. A teda se díváme a za ty roky vidět, že ty bezpečné lokality, kde jsou tak ty lesci, tam je větší návratnost jako do těch bezpečných plošek. Ty ptáci nejsou asi blbí, že nějakým způsobem... To je zajímavé na těch leskoch, oni dělají takovou věc, prospecting, co tomu anglicky hovorí. Oni i počas hnězdenia, a i vyhnězdenia, rodičia chodí a čumia do budiek, do hnězd ostatným rodičům. To je jako v podstatě, kdyby vám někdo do ložnice přišel, jako se susedka nebo sused podívat, jako co děláte. A ty lesy jsou úplně uchylní, oni to robí furt, jako. Je to fakt zajímavé. Takže, jako, takže oni mají jako velmi dobrou informovanost, co se děje. Jo? U nás na vesnici to taky bývalo zvykem. Jo, jo, je to takový jako vesnický zaprdený život mají ty lesy. Ještě hryže ta výhoda, tam jsme viděli edible dormouse,
Ano. Jak teda chutná takový plch a kdy v sezóně nejlepší? Já se vám musím přiznat, že už nabádám studenty dlhé roky, že bychom mohli konečně ochutnat, ale nikdo nemá tu kuráž a já sám jako jsem srab na to. To se přiznám. Ale byl jsem v Slovensku u profesora Borisa Krištůvka, který mě zobral do polharského družstva, kde to je jako velký, velký fenomén, fakt jich Slovenska a hlavně kolem Kočevského rohu a tak. Tam jsou normálně chlapi, banda se sejde na chalupu a chytají plchou. Z generací na generaci se tam dědia tajné skryše, kde se lovia a jedia se na cibulke, se smažia, jedna porcia, čtyři. A já jsem tam byl na konci září a až od 1. října je povolené jíst, takže neochutnal jsem. Ale vraj jsou delikátní. Už starý Rimaňa jich vlastně. Právě. Mně se stalo kedysi taková úsměvná ještě anekdota. Mal jsem v nějakom časopise, jsme mali jako článok o plchoch velkých a nějaká americká recenzentka trvala na tom, aby jsme ho nenazývali Edible Dormouse, protože v tom handbooku, počkej, jak je to, Walker z Mammoth Dovolil, nebo něco je, že plch velký byl nazvaný nějak jinak, Američané mu chcou hovorit. Je druhý názor, že Fat Dormouse. Fat Dormouse. Že aby používal Fat Dormouse, že nie Edible Dormouse. Americe, takže je tlustý. Tak to myslím, tak Můžu potvrdit, ne, to jsem plch, ale že ve Slovinsku je to opravdu jako, jako tradiční zážitek, tam i muzeum prostě toho plchu, některé dědiny se podle toho jmenují. Ano. Je za mnou, tady u Pardubic jedna dědina plch se volá, takže a na Kuněcické hore jsou plchy, takže možno. Dotaz těm ptákům, jen se rádi vrací na ty lokality, kde nejsou tolik predovaní, tak jestli jako je to zapamatované, nebo je to jenom čistě frekvenční fenomén statistický, protože ptáci se rádi vrací tam, kde jako se vyklubali a když jich víc přežije, tak se jich víc vrátí. Je takhle, to se bavím o dospělých, kteří už hnězdili na té plošce. A u těch vtáků to funguje, u těch leskobělokrkých perfektně, že keď jsem úspěšný na dané plošce, tak další rok se vrátím v okruhu u nás, to vychádza do 300 metrov od toho hnízda. Keď som neúspešný, tak ten rozptyl je až na 800 metrov. Takže je tam fakt, a toto je fenomén, ktorý je popísaný aj na iných štúdiách, na iných druhoch, že po úspešnom hniezdení, jak sa vraví, nikdy nemeň víťazný tým, tak oni asi také, že nikdy nemeň víťaz, ako úspešnú lokalitu na hniezdenie, niečo takého, že sa fakt vracajú. Takže pekne to vidieť, že keď bola predácia toho hniezda, tak ďalší rok proste ten pár, samozrejme skoro nikdy nie sú pohromade tí istí ptáci, tak sú veľmi výrazne ďalej na iných únoričkách. A to je popísané fakt už u viacerých druhov aj populácií, že sa to tu tých takto deje. Ešte tri takové krátke dotazy kolem plochu. Jak dlouho teda žije? V té zemi přezimuje nebo hibernuje, jako jestli nějak kolem kořenů zalízá. Ještě jedna byla taková. Jo, a jak vydává ten zvuk, jestli se to ráno podobí. Jo, všechno. Takže začneme od konce. To volání plcha je... Takhle, je to... Šustivé. Jo, já můžem poslat nahrávku někde na internete, myslím, že na SoundCloudu jsem to kedysi aj dával, protože jsme robili celorepublikové mapování. Je to jako fakt, není problém, můžeme aj poslat, mám toho kýble jako na hravě. Je to na desítky metrů se to dá detekovat. Dokonce teďka jsem měl tady jednu losickou erasmanskou studentku, která v noci jsme chodili a robili jsme transek a normálně distance sampling, že jsme doma piťukali do tabletu jako volajících plochov a odhady početnosti. Takže to k volání. Potom... Jak dlouho žiju? Tak, u nás je ta, ten, my jsme mali tu demografii iba s osemenými rokmi, tam byla očekávaná délka života 3,5 roka, ale keď teraz berieme, samozřejmě třeba Staliani, jak tam mali hodně ty nesemené roky, tak mali až 9 rokov očekávanou. A máme v té databázi, máme plno zvierat, které mají 8-9 let, jako fakt. Většina zvierat je 3-4-ročný, ale jako prostě pak už to samozřejmě jde dole, ale 5-6-7 ročných zvierat jsou tam desítky, čo máme. To je na to prežívanie a ešte... Zipo se zahrabává. Jo, tak o tom... ja som na tom nič vôbec nerobil, ale iní kolegovia, čo sa ako stretávame plchári, tak si dali tú robotu, že treba z nich dávali vysielačky a pak ich vykopávali a tak. Mirek Jurčišin v Polsku.
a jsou zhruba pol až 3/4 metra pod zemou zahrabaný. Častokrát jdu kolem kořenů nějakých stromů, že je tam nějaké struknivené, prostě nějaká cestička, čo je velmi zvláštní, vždy si to zahrabu, tu cestu po sebe. Takže oni se na jar musí prehrabovat znova cez vrstvu hliny, což je úplně zvláštní. A samozřejmě, keď jsou někde v zahradách, alebo tak, tak vlezu někde do sklepa, to není jako problém. Povím jakou anekdotu. Roger Trout, ten kolega z Anglie, který na ní dělá v Británii na těch plochách velkých, tak mal zakázku svojich snov od britské admirality, který mají kusok odtiaľ, kde jsou ty plši, mají nějaké jako sídlo a každý dom toho admirála, toho generála má ještě bunkr pod zemí. A ty plši tam chodí, že kdyby přijde apokalypsa, tak aby se tam mohli zahrát. A oni ty plši vlci tam chodí do těch bunkrů. Tak on mal job, že byl odchytávač, že nejlepší práce. Ale to je rozdíl třeba od plšíka. Plšík liskový je úplně blbý, ten je schopný jako do hrabánky toho prase třeba strašně lehko najde, no. Měl by je naučit je prostě lovit a konzumovat admirály, taková admirálská pochůdka. Ale já třeba u nás, ještě dopomím tým hibernakulám, je, že já častokrát vidím, že někdy prasata vyryjí obrovské hluboké díry na těch lokalitách, kde mám ty plochy. Někdy jsou to očividně spižírny myši, že zoberu ty žaludy, vyhrabu, ale nerobím si idylu, že někdy musí fakt vyhrabat i těch plochů. To je pak jsou bezbraný, že jo? Nemá šancu v tom strmolosti. To ne, no. Já se teda k tomu ještě vrátím, protože mě to... Já jsem to, když jsem před pár lety právě to zjistil, že zimuju v zemi, tak mě to jako překvapilo. A ono se to udává jako jedna z příčin, proč nám chybí třeba tady v lužních lesích, protože tam spodní vysoká voda. Jak je to s plochem lesním? Ten taky je jakoby... Taky podzem zalezen. Jo, přesně. Plch lesní je, jako, to je na samostatné rozprávání, ale my keď se jako plchári stretneme, naposledy jsme se letos květnu stretli v Bulharsku, kde jsme na Miumimusovi se byli podívat u Silengradu, tak jako vždy se tak stretneme a jako bavíme se o nějaký plší druho a vždy dojde reč nad plch lesného a každý si vraví, no to je jako oříšek, jako v podstatě ani monitorovat, on je jako fakt je takový divný. Mně se běžně stávalo, že na jarkec jsem měl budka, tak jsem ho pokoušel se jako aj chytat, aby ho mal označené a tak, a potom ty zvěrata jsou, oni jsou takový jako lehce neurotický, pak se vypadají z té budky, že fakt člověk na ní nesmí absolutně ani šáhat, jo, to je jako zvláštní. Já jsem mohl tak poznámku z vlastného pozorování, že když jsme sledovali netopiere v Štvoni na Malej Morávke, tak na fotopasci se nám tam objevil ploch. A to bylo plochke teda jako dost větší, jako v lese v zemi. Hej, oni... Třeba v krasových oblastiach v Slovinsku tam jaskyniari mají dokumentovaných strašně veľa případů těch plchov, jak na zimu zaliezajú. A právě v tom Slovinsku, jak se dedia, já jsem byl překvapený, strašně veľa plchov se chytá právě u těch otvorov z těch krasových oblastí, že jsou to nějaké malé dírky. A tam dávají ty pastičky, ty chytači. A to jsou tajné města, právě ty se jako z otca na syna, jako dědia, jako chlape, tady je ta díra, odtiaľ to ti vyleze 300 plochů, tak to si hlíde, no. Takže jo. Zlízení. Ještě jenom jednu, jak jsi říkal, jezdí na ty setkání těch plochařů, tak víš se něco o ekologii těch afrických plochů, těch grafiurů, anebo to nikdo jako nedělá? Na to? Začne tu taxonomii a tam fakt je... To je rod afrických savců, to je největší chaos. Total. Nikdo o tom neví. Přesně tak. Hele, však když si pozrieš handbook, tak máš každý druh plcha v Afrike, je, že 3-4 košky někde v muzeu a to je všechno, ani se nevíš. A ty mapy rozšíření, jako rozhodně to vůbec nic nepasuje. To jsou nezmysly, to jsou pohádky, ano. Možná celý život co dělat. No ale v té Jihoafrické republice dělal kdysi Madikiza, Elion, on teďka dělá šelmy, jako dělali tam, mali tam lokály, budky na ně, ale už to nedělají. Dvaja, která velko na nich dělali na těch grafiuroch, mali jako peknou populační studiu, nějaké data o tom, ale ona vlastně, ta holka skončila doktorát a už se tam nevěnuje nikomu. A nevím o tom, že by někdo v Afrike dělal, ani tam se fakt nic nevěnuje. Co někde můžou být jako poměrně hojný, jo? Že tak je v tom důležitě, jo, tak... že jako tam, když člověk dá ty pasty, tak vždycky toho plocha chytne. A někde zase jinde, kde... čekal, tak... Jo, vrajím, oni tam mali, já si teraz nespomínám přesně ta lokalita, kde to bylo, ale tam mali jako obrovské množstvo jedinců v těch budkách, že
Jako vím právě na tom jednom plchařském stretnutí tam mazíky za malé jako takové jako pěkné slidy nějaké s občas nějakými jedovatými hadmi v těch budkách a tak, takže jako fieldwork fakt dobrý, ale nevím o tom, že by se tomu někdo věnoval. Ale... Teraz tam už z Afriky nikdo nebyl dlhé roky. Pošli tam nějaký studentov. No, máte na mě něco? Aha, to bylo skladno. Je to hlásí na cestu. Tomto se to ukázalo, že to robí pěvci úplně běžné. Jako kdo se pozrel na jaký druh pěvce, tak skoro každý to dělá. Je to jako hodně variabilné, záleží jak ten jedinec, s kterou často jde. Některé, které jdou úplně tím západným okrajem podél Atlantského pobřeží, tak v podstatě tam je ta vegetace úplně trochu, že tam je čo žrat, tak je to jiné, ale ty, co se rozhodnou nějakým způsobem překonávat ty nepříznivé podmínky, tak jsou schopni je výkonnostně takzvané endurance flies, jako to je běžné. Fakt, takže to už je dneska plno druhou, je to takto známé. A jo, aj v Americe, jako třeba z Mexický záliv, jako kolibříci, to taky se už jako dokumentoval, že jsou schopni takhle, jako se sa vykrmí a v podstatě ty Louisiany nafutrují se. A ono to vidět, v podstatě třeba v Taliansku, keď že, lovci vtáků, na jedlo, tak to vždy věděli, že mnohé vtáci byli skoro jednou tak velký jako tukom obalený, než čekala pro nich, jako před nimi byla ta Afrika, ta Sahara, takže jako nabrali hodně tuku na sebe. Je to vlastně logické, že to prostě tak nehostinné, že vlastně jiná strategie, že by tam přes den někde spali, jako to byly v noci, to by asi nestíhali. My jako úplně odbočka, teďka máme jako čidla geolokátory na větší druhý vtáků, které už jsou, ty geolokátory má 11,3 gramů a tam jsou čidla na tlak i na polohu a třeba co jsme dávali ťuhíkom alebo linduškám ty geolokátory, tak už víme třeba i v jaké výške letia. A je to jako neuvěřitelné, že třeba vidíme, že tu Saharu překonávají zhruba v 3-4 kilometrové výške. Je tam teplota, že ty vtáci hodně optimalizují aj tu výškovou ten let, aby v podstatě nestrácali hodně vody, to je pro nich důležité, takže letě relativně v chladnějším prostředí, aby jako vydrželi. My se tak třeba zrychlně dehydratovali, takže se to strašně posouvá ta technika, takže my jako dneska jsme schopni vidět na úrovni 5 minut, jestli ten vták letí v jaké výške, jestli odpočívá. Ale bohužel u těch malých 12 gramový vtáků ta technika ta se ani posuní, aby jsme to věděli. Tam bohužel jsou limity baterie. Se ještě tam zmiňoval vlastně ten pokles početnosti liska černohlavého, na rozdíl třeba od toho bělokrvého, v současné době to je známý z více států Evropy. A zároveň, jestli to dobře pochopil, tak to interpretuješ jako, že je problém na hnízdišti. Já jsem přesvědčený, že... Protože ale právě, že se liší výrazně to místo, kde zimujou, zároveň jejich trasy třeba i tahový, tak jako jistý tím, že není nějaký právě bruser by to na té cestě no. Nebo na tom kloviště. No, jaký jsou ty změny na to hnízdiště případně? No, jako to, že to nebude na zimovišti, vím, protože teďka zrovna mám před submitací velkou pracu z celé Evropy, několik populací leskou černohlavy, které se sledovaly s geolokátormi. A prostě totálně se tam v té pobřeží slonoviny v Ghaně se to tam všechno měša. Prostě je to očividně o tom načasování tady bude... Ale bude to něco strašně drobného, pravděpodobně ty vtáci přiletají v době alebo v hnězdě, kdy nemají dobrou úspěšnost s těmi mláďatami, že je nevyfutrují dobře. Možno v té pohněznej peči není dostatok potravy, že tady fenologicky to všechno nabadne příliš rychlo a pak už není hmyzu, že ten vrchol, třeba, já nevím, pídělek podzimních alebo čokoliv, čím jich futrují, jestli už je preč. Nevím, fakt jako, myslím si, že nám v tomto něco uniká, něco drobné. To zajímavé, že ty dva druhy prostě současná na stejném místě, že teoreticky by měly mít stejný jako potravní zdroj, ale... Jo, a je to přitom zajímavé, ten lisek černohlavý je o mnoho, z mojho pohledu, robustnější druh, že keď přijde chladné počasí, tak bylo vidět, že mláďata liska bělokrkého dřív ti uhynu, keď přijdu takové 3-4 dňové vlny dešťa, zrovna keď jsou 5 dňové mláďata, tak lesek bylo krytý uhyně velmi rychle, naopak ty černohlavy drží viacej
ty rodiče jsou schopni víc po zemi žrat na rozdíl od toho bělokrkého, který je více adaptovaný fakt v těch korunách. Já tomu nerozumím, prostě nebudem jako filozofovat. Nerozumím tomu pořádně nikdo. Jako. Akorát ty Holanděni tvrdí, že to je kvůli mistimingu s tím pídělkám, ale... Jako... Holanděni rozumí taky rádi úplně všemu. Jo, ale... No, já vím, takže... Třeba tam fakt jsou jiné zdroje, když říká, že být slovíče na zemi. Ještě mám teda jeden dotaz, no. Ten si je prvou druhu, jako běžně se udává, že prostě mají ty reprodukční bariéry poměrně silné, takže předpokládám, že i vy těch hybridů máte málo, to asi také vyznělo z toho, a že ty reprodukční bariéry třeba zahrnují to, že když jsou spolu ty dva druhy, tak ten lejsek černohlavý má šedobílé samce místo černobílý. Pozorovali jste něco na vašich... Jo, tak u nás ty středoevropský lejsci jsou takový šedý vyloženě. Naopak ty lejsci, co jsou tu na ťahu takový krásně tmavý, tak to jsou ty škandinávské. Jo, to vůbec jo, ty tady nehnězdí. Jako černého fakt, jako taková drostová... Když si Hans Drost urobil takovou škálu, na které to škálujeme, tmavost těch lejsků, a to jsou, tady jsou ty světly. Oni jako, běžně se to děje, to věc, že třeba ten černohlavý mimikuje, preberá hlas. Bělokrkého. Takže mi se mnohokrát stalo, že člověk jako to registruje len podle volania, jako síp, síp, že robí ten černohlavý a zrazu potom ten samec zpívá jako bělokrky, že takové jako zmíšané zpěvy jsou běžné, jo. Takže, ale jako o té hybridizaci by se dalo téma sama o sobě. Oni jsou jak v prirodzených dutinách, které vás po straka poudou, keď som jako kamerkou nakukával jako do prirodzených dutin, čo mám takové jako bočné jako monitorovanie, tak oni do toho jdou rádi, prostě potrebujú nějakou dutinu, jo. Doma mi hniezdia v podstatě v hromadě dreva, že keď odkryjem, alebo za okenicou jsou schopní mať mláďa, tak jako im stačí v podstatě čokoľvek, suché priestor a vrhnú tam tie samice, tie mláďata, takže tam nejako, prostě to... Jeden zdroj, dutina, a ty vtáci mají smolu, že v podstatě prekrývají se s tím hlodavcem, který má na vrch. A třeba splšík, ten je hodný, že jo? Ten nesežere těch lejsků. To je tak, jako třeba poskačím hnězdo, omylom rozbije vajíčko, ale jako, výnimočně se stane, že schválně jako sežere vajíčko, jo? Ale kolega Karel Weidinger, čo mali nějaké natočené, tak oni jsou jako třeba v tom takový jako nevyňátka hodně. Možná, co jste hovorili o té bělé špičce na chvostě, jak malý, tak nějaký specifický důvod na to, či to len prostě. My jsme se někdy si urobili právě na jednu z takových plchařských stretnutí, že jsme si urobili mapku, že kdo kde kolko jich má, a jako tak jsme nad tím filozofovali, pili jsme u toho pivo a jako a není jsme... Navzdor pivo. Pepa by mohl nějakou genetiku na tom vymyslet. Může to být věkem třeba, že jsi nějak šedí díl do casu? To byli i mladí, jako Young of the Year, jako v danom roku, takže fakt ne, je to zajímavé. Je to hezké, jako, a je to hezké a tečka, no. To by mají u jiných horavců, jako. Ještě jeden teda poslední dotaz. Ono to tak jako vyznělo, že prostě hlavní predátor plchy a tak dále. Předpokládám, že víš, jaký predátoři tam jako obecně jsou. Je ten plch zásadnější teda predátor než třeba kuna? Jo. Já jsem nepovedal, tak já se snažím tým kunám zabranit, aby predovali ty hnězda, takže tam jsou v podstatě za tím letovým otvorem takové prkínka mám našrobované, kde ta kuna se není schopna dostat. Jo. Kdyby to tam nebylo, tak samozřejmě ta kuna je chytrá, je schopná radě za sebou budky vybrat během jedné noci jako vo velkom. To se musí. Jo, takže občas straka poudí, keď je v květnu, přijde takový jako chladná vlna počasí a nemají moc co žrat, tak jsou schopni ty straka poudí rozbít tu budku a vyťahat ty mláďata a tím krmit ty svoje mláďata. Jo, a to vidíte, to je specializace. To straka poudí někdy robí, že v danom domovském okrsku, když se to naučí nějaký pár dělat, tak potom to urobí a o 300 metrů to... Takže jenom poděkujeme.